Čau dílu, dámu, další dílu, dneska se tady s Arafoxem. A nejsme tu s Dodem, protože Doda tu není, takže jsme tam dva. Přejdem prasáčko, Vezmeš maso? Nebo ho mám vzít já? Maso, já jsem přejdem prase. OK, tak čekej. Já stejně nevím, jak udělat to. Jak udělat krb, takže to musí dělat Dodo. Musíme dneska sehnat nějaký benzín, jinak auto najede. A jídlo, pití a prášky. Jo, tam ještě ten most půjdeme, ale nechoď tam sám, jo. A protože dneska, já jsem zapomněl, že ten, kdo umře, tak už má jen dvě smrti. Já se to říkal v prvním dílu. Tak, tady jsou, tady klot, pacha, zombík, jo. Není. Jsem ho vypnul. 10 toho to klotu. Můžeme udělat z toho bandáž. No, bandáž. Já ty máš trička. Ale proto potom si k tomu může přidělat tady ten klot. Jo, si to tričko dej krafťák, dej to do krafťáku a děj z toho klot. Aby jsme mohli udělat to. Víš to. Tady oko to dočení. O, vez kaloty. Jsem pořád černý, jo, jsem pořád černý. Tady jsou kaloty. Jo, ty máš už kaloty, jo. Hej, Pipa, ty co to je? Nevíš? Hele, ty nevíš, co to je tohleto. Tak jdeme. Dej mi ten klot, já ho mám už u sebe, 16. Dej mi ho. Já jsem. Jo? Bezva, mám 18. Mám 9. Mám jich 9, už jste. Hej, víš, že zelený je max, co může být? Chceš pití? Hej, mám pro tebe pití. Chcem, já už jednu piju. Mám dvě. Ten máš. Jdi pro něj. Au, au, tady. Tady takhle. Máš takhle to. Jup. Hej, kolik máš jídla? 28. Tak já si to vezmu. Já mám 61. Tady jsou bramburky, tak já si to taky beru. Další pití, no tak teď to nám naberu pupky. A už máme jen... Ne, já potřebuji prášky. Umírám. 19, 18 života. No, já nemám žádný. Kurňa. Tady za tebou. Co umí věci? No tak já jsem v nějakém novém městě, v které jsme ještě nebyli. Nebyli. No ale v té jsme nebyli. Rovno v této.
Zkusí tady jedno auto má 9, yes. A teď to je pro 4 to lidi, normálně jako, a nemusí někdo sedět vzadu. Čtyřice, tak ty se máš, už máme len 7. No tak já už mám jen 2 životy. A něco vidím, jako asi město. Chám, asi tady pořád motám v tom městě, ty nikdy nevyjedu. Tady nějaký pohřeb, Lána. Prvně. Co? Já jsem na prvně. Aha. Na prvně to byl od počátku. Tak já jsem v nějakém tábořišti, no. Tady je nějaký stan, Lána. No, tak já jedu zpátky, no jeden benzín, to není dobrý, no, už to nejede. Kámo, budu mít jeden život a potom můžu jíst na celé, no. Tak teď to se počítat už nebude. Jen v mém singlu se to bude počítat. Tady budeme muset tu říct, jak budeme chtít. O, kalhoty! Hej, a vem nějaký ty moje věci, když tam mám ty bandáže. Já vím, že já chcem odpovědět. Ty jsi umřel tež? Ne, ujel. Kurňa, takže nemáme žádný moje věci. Hej, já jsem možná, jsem v tom městě, no tak já se zase umřel. Já jsem v nějakém městě, kde jsme byli snad poprvý, myslím. A mám Fire X, našel jsem 2 Fire Xky. Prostě. Pojďte, pojďte, pojďte. A to hrajeme na easy tohle. Ale tak to je jako druhý, no, takže to je taky jako, jako těžký, no. Tady lehký jako těžký. Takže se zvědaví, co je, jak je to jako gold. To je strašně těžký, ne? Když však nevíš, kde jsem, ne, nebo kde jsem. Kámo, já jsem tam měl ještě baťoch. Proč? Tady je moldy potato. Já jsem v tom městě, kde jsem umřel. Tak? Jo. Já tam jedu. Kde jsem poprvý umřel, jo? Tady je nějaký story. Vstě. Kde máš tu vestu? Vestu? Jo! Tak v tom městě, kde jsem předtím umřel, jak jsem říkal, že jsem... nevím teďka v jakém městě, co jsem říkal předtím, jak jsem umřel. Na to tu, na to zelený. Já nevím. Tak nevím, jestli víš, kde je to město. Je, ale... A umí s něj dojet do nějakého auta. Ten. Ten je ten. No takže jo, tady není skoro žádný auto, který má benzín. Kurna. Ty víš, kde jsem umřel? Já mám to první město. Jo. Ty, kdyby tady byl Dodo, ten by to věděl. Kam? Hej, 13 benzínu, hustě, v jednom autě. Čekaj, já se do vás snídal. Víte, to padá rozhle. No, já jsem v tom prvním městě, kde se nám zatekla to růžový auto. Kde se nám zatekla růžový auto. No, tak čekaj, já jdu po nějaký cestě, tak doufám, že na nějaký město narazím. Na nějaký cestě potřebuji nějak zabočit, divně. Nebo já jsem dostal mu. Ne! A já si pro mám 20%. To ne.
Počkej, na radiaci umíráš? Ještě ne. Kolik máš radiace? To je to zelený. O, já už mám jen 4 benzín. No, 4 to. No, 82. Tady je nějaká základna. Ne. Já mám dostat. Hej, tak já jsem úplně někde jinde. Na té cestě jsme ještě nejeli. A mně už došel benzín, no, bez vás. Arofox už šel. Aha. Hej, tak tady je nějaký most. A vesnice. Ne, je nějaký stany. A most, tady jsme taky nebyli. Kam já zase zabiju. Si vezmu pušku. Bam! Bam! Duhetky. Bam! A jednou bam! Reload. Nemáme náboje. Robíš na zem. Poslím se tenok, kde jsi sem, robíš to kamaráde sem. Lidi prášky, hustě. Bloodbag, hustě. Trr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 r
Lidi, no tak tady máme nějaký ty prášky. Vitamíny. Dvě armé oblečení. Hello. No. Dobře se mi obelhal. Já jde musí skákat. No. Nechal se zastavit. Já vůbec nevím. Jsou tady nějaký ty prášky, jo. Štohle si... No. Takže lidi, jsem zpátky. Zemřel jsem. Pokusil jsem se najít ten tábor, ano. Kolik to má? 45, ano, je to ještě moje auto. Tohle je moje auto. No, nemá tady popravdě nic. Ale mám tady barikádu, což se mi strašně líbí. A já tady chodím oknem. Wow, to jsem má kytár tady. Oh, můžeš. Okaž, ne. Co to je za zbraň? Bookshot, tohle co je, ne. Ne, tohle. Reload. Kurňa! Přilákám. On taky žil, taky žil přilákám. Lidi, tohle to úplně lamíme. Kdyby tady bylo aspoň dodo. Abychom to nelamili. A Arfox jíbnul hovor. Ne! Ne! Tak mě zase zabili. Tak mě jsme to pocit, aby to já jsem zase u to... Ne, lidi vidíte, jsem u jiného tábora. A u tamto tábora, jak jsem byl, tak tam jsem měl postel, ale mě je vždycky zombíci zničili. Co? Já jsem umřel. Oh. Wow, no. Tak kde seš ty? Já vidím postel, tak vidím chladu.
A ty jsi dal home nebo respawn? Já se dal home, momentem. Jsem zase v nějaký vesnice. Já vím, kdy takhle jsme se hledali i předtím. Já jo, takže ty čekej zase v té farmě, jako na začátku druhýho dílu. Ne, já jsem natačil první single. Hej, už jste takový... Oh. Oh, jsem díci, no tak já se nechám zabít. Až se najdeme, tak se odzvu. Nebo ozvu. Lidi, já ho vidím. Jo, vidím, jak střílíš. Tady za tebou. Hello, hello. Bacha za tebou. Baterkou je uvlátíme, pojď do ní. Baterkou do ní. Já dobře ty. Tady jsem už byl, tam byl švetr. Tady je něco. No a tady je ještě brokovnice. Ty bys si tady nechal brokovnici. Tady nahoře má. Já jsem ještě tady, tady jsem samý traviny. Blik. Mi dochází do ruka. Bojilou klip. Tak jdem někam. Tady, za tebou. Ty máš baťoch? Ne, nemáš. Já vím, kde půjdem. Kdy, kady? Někde naproti byla farma. Druhá. To už nevím kudy. Tamhle jo, tamhle je. Když si pošlíš, tak ji uvidíš. Už nemusím. Předběhnu! Nemůžu takhle rychle sprintovat, jako já, co? Hej, čekej! Něco jsem chtěl zkusit? Jo! Ne, takhle ne, čekej. Ne, to taky ne. Jak jsi to udělal? Počkej, já to ještě zkouším, já taky zkouším různý písmenka, protože já chci něco zkusit. Ne, že pomyslíš. Já to tam musím hledat. Ne, čekej! Jo. Lidi, promiňte, já jsem vám chtěl, jak třeba já ukážu ruce nahoru, to jde. Mně už se to jednou stalo. Ale teďka nevím jak. Bo dvakrát, ale já teďka nevím, jaký písmeno jsem zmáčkal. Se svetrem tam kouč. Že máš pěsto. No já mám jen dva výstřely, takže já se to budu šetřit. Tak nesvít, dej pravý, ale bude svítit. Zdráme. Hej, víš, že shiftem utíkáš rychle. Oh! Moje motorová pila, ty hajzel. Moje motorová pila. Ona je slabá. Oh, tak tohle se nám hodí. Hej, má dvě brokovnice. Tak ty se máš, ty jsi na dálku, já jsem na blízko. Tamhle je flaška, beri. O, mačeta. Vyhodím baterku, budu pořád za tebou. Podívej, mám mačeta. Hej, my jsme oba dva dost silný. Ano, já mám baterka. Ber tu kantýnku, nebo víš co, já se najím a vezmu tu kantýnku. Kolik máš to pití? Tady mi to vyhodil Epic Box. To jsem vyhodil já. Že já taky. Change se for Bacha, co se... Hej, podívej se na... Bum! Ta krev. Bacha za tebou. Hej, ale tak to je jistý.
tak na další. Počkat, ne, já jsem si vyhodil s těma nábojema. Tak já už jednu brokovnici nemám, no. Koukej, jak to je úplně silný. Uah! Ale já se to bude rozlít, hlo, ne. Jde se v té kůně. On nás najde ten. Hele, on to má, on to ví na paměť. Bez auta, jo? Jejda. Hej, tak já už nemám náboje do té brokovnice ani, takže já už se taky na blízko. Hej, kom na mě. Uah. Hej, dej pravý. Pravý nic se dělá. Ne, když já udělám pravý, tak já normálně. Ponožky. Tak to si rovnou vem kalhoty. Mně jde nějaký tričko a kalhoty a čepičku. Já pracuju dál. Jo. Jasná pacha, tak jdem. Prozkoumáme tam to město a si to ukončíme, ne? No, co myslí, ale... Takže to mám jako druhý díl. Teda čtvrtý díl pojmenovat jako první díl, třeba. Když se to takhle pojmenoval i první díl. Tam jsem byl, přeci v tomhle městě jsem byl. Potancovat disco. No, tady jsem hlubal. Ech, tady to město jsi umřel, takže tady budeš mít věci. Tam jsou ještě zombíci, takže tam jsi asi umřel. Ne, tady jsem umřel já, to vím. Jo. Pomož mi, já si to jdu nasadit. Au. Zezadu. Už tě, už nebudu nahej. Počkej. Oh, Gaskin. Ukaž, co má. Tady jsou moje věci. To jsou moje věci. Ale tady mám exku, pozor, tady tohle je moje exka. Já si moji exku, to je silnější jak matika. Já mám to, tu gasken. A já mám to smakový. Hele, tohle myslím, že půjdem to, smakem, ne, nejde, ale dám to je lepší. Oh, fire axe, ten dobrá zbraň. To si beru. Tady to je hodně dobrý barák, to mi je hodně dobrý věcení. Počkej, protože to je nepřestali natáčet. Až to prosko mám přece ne. Hej, víš co, vel si tu kentingas. Tady. Pojď do toho baráku, jak jsi byl. Tak. Jel, ale ještě jsme neprozkoumali to. Jo. Můžem odjet. A našel jsem takovou věc a ještě najít. Co? Prášky. Beru místo kentingas. Bohužel musím. Bandáž, ale tak to jsou tak dobrý věci. Ještě ta pistolka, oh bože. Pistolka dává racho, tak lidi, to vyhodím. Tak jako život je cennější než nějaká zbraně. Pro Arafoxika ho ty, ale ne, já z toho udělám toto. A vycraftím z toho. Toto. A no to je bandáž, tak. Já jsem se na prášky. Sakra.
Ne, to mi dodalilo. Aha, takže... A tak teď to jsou až prášky. Takže tohle to by se jako hodilo. Vážně. Tohle se doufám, že jo, na radiaci. Nejdřív spolkneme jídlo. Potom si vezmeme juice. Tu nějak, no. Jak nemám ten baťoch, to se tak nedá. Jo. Nemám. Podívej se, jak je ten mechanik. Hej, baťoch! Baťoch! Lepší než máte oba dva, lepší než máte vy dva. Z vás nejlepší. Kurňa, já jsem si vzal bandáž. Na 100 života vzal jsem si bandáž. Oh, tak hej, tak já beru věci, jo. Odjedeme v jakém autě? Nějakým, který je dobrý. Ale ten, že jo, ten... Oh! Už smažíme zombíka. Už smažíme zombíka. Ano. Drrrr. Podívej se na to, už smažíme zombíka. Hej, jestli potřebuješ vodu, já mám pro tebe vodu. Kolik máš vody? 56. Já mám taky kentingas, ale... Kolik máš pití? 27, no tak to je, tak já ti dám. Kolik to je? 100%. Ukáž, jo, tak jdem, pojď. Okay. Na ten most. Prozkoumáme ten most a ukončíme to na tom mostě. Tak pojď vystupujeme. Tady jsem, hej, tady myslím, že jsem je umřel jednou. Hej, tady je krumpáč, vlastně. Ta motorovka neměla být silná. O. Ale ta pila je jako silná. I ta Firex, no. Ale tady je zadělávka na dveře. Kde? Jo, tady. Ukáž zadělávka na dveře. To je to dřevěný. Myslím. To se nezadělával, to. To se nedává ani do ruky, to je něco do crafting. Tak to ukončíme. Ale už nic jiného není. Hej, pojď, musíme usmažit zombíka. Musíme, nakonec, usmažíme zombíka. Najdi nějakýho zombíka. Pojď do města, tam bude zombík. Tam by měl být. Hej, tak bez vás ještě pro tebe to, když to bude těch a máme všichni. Pojď, kde seš? Teda plaveš asi, co? Jo. Tak přece tady nenecháme naše milované autíčko, ne? Pozor. Řekl jeho zombíka. Vidíš nějakýho zombíka někde? Hledáš je staré. Právě. Hej! Hej, tak víš,
rozlučíme se na tom autě. Jo. Jste profi skill. A já si raději lehnu. Jo, já taky. Takže my se s vámi učíme. A u dalšího dílu čus. Pozdrav do videa. Ano, pozdrav do videa. Čau. Čus.